Na druhý díl Rage jsme se hodně těšili, ale zároveň jsme měli taky dost obav stran toho, jak to se hrou nakonec dopadne, když se vývoje ujme jiný studio. Za maličkou chviličku si se Zdeňkem popovídáme o tom, jak to s Rage dopadlo, a protože pochopitelně tato recenze, jak jsme říkali už na začátku, dorazí s drobným zpožděním, možná v době, kdy už vy sami Rage 2 hrajete, nebo dokonce máte sami dohraný, tak jsme se rozhodli, že to pojmeme trošku jinak a budeme si o hře povídat, ale tentokrát oba, protože jsme měli možnost oba tu review verzi vyzkoušet. Na úvod se určitě sluší začít nějakým drobným informačním minimem, zejména pro ty z vás, kdo jste nesledovali naše dva streamy z her Rage 2 a Rage 1, který jsme v tomhle týdnu pro vás přichystali. Rage 2 na rozdíl od té jedničky už nevznikal ve studiích id Softwaru, ale vznikal ve studiích Avalanche a je to velice znát, bych řekl, na té hře už hnedka na první pohled. Je nutný ovšem doříct, že lidi z id Softwaru spolupracovali s lidmi z Avalanche a o něco se starali, alespoň tak to nějak bylo během toho vývoje neustále připomínáno. To něco je s největší pravděpodobností ten samotný gunplay, který samozřejmě se hodně promítá do té hry, myslím to, jak id Software tohle to umí. A ta hra je tedy určitou dávkou prostě vytvořená oběma těma studii. A je tam opravdu znát ten rozdíl, kdy přichází, aha, tak tohle asi teď dělali ty lidi z id Software, aha, a tohle teď je asi ta domena těch lidí z Avalanche. Čili takhle to rozdělení těch studií a to, kde se ta hra vlastně nachází. A určitě je důležité taky doříct, že s posunem trendů, s posunem věcí, které se staly moderní v průběhu těch let od vydání té jedničky v roce 2011, tuším, tak se změnil, dalo by se říct, trochu i ten žánr, nebo ne snad žánr, ale možná pojetí toho vlastního žánru. Hmm. Není to apokalypsa, která by byla realistická nebo vážná. Je to apokalypsa ve střihu Far Cry New Dawn. Taková ta přestřelená, taková vlastně Mad Maxovská, což je příznačný vzhledem k tomu, že se bavíme o lidech z Avalanche. A je to apokalypsa, která nemusí sednout úplně každému a která je tak trošku jinačí, než prostě byla v té původní hře. Máš pravdu, že ten svět je mnohem bláznivější, mnohem šílenější, ta hra se nebere příliš vážně, těma věcma mnohem víc dneska může připomenout Bulletstorm, ano. A nebo třeba právě i první Borderlands, nebo série Borderlands obecně, ke který byl sice ten první díl taky tak přirovnovaný trochu podobně jako k Falloutu, ale tam šlo spíš o zasazení, než pochopitelně o žánr. Přesto první díl Rage si našel svý vlastní publikum, svůj vlastní styl, to jeho post-apo pojetí bylo takový jako hodně syrový, špinavý, takový, všechno to vypadalo jak na skládce, ačkoliv tam byly bláznivý výjevy nebo některý bláznivý osoby, tak ve své podstatě to mělo působit vážně, zatímco teďka je to hodně o humoru, nebo to minimálně má být o humoru, má to být veselý, má to být odlehčený, což se ne vždycky vývojářům daří. A pokud tady mluvíme o těch rozdílech mezi prvním a druhým dílem, musíme určitě zmínit, že s tou změnou na poli vývojářů se pojí i použitá technologie, protože zatímco první díl poháněla technologie id Tech, konkrétní pátá generace, tak novinka od studia Avalanche běží na jejich vlastním proprietárním engineu, který se jmenuje Apex a který pohání jejich další hry. V první řadě je to třeba série Just Cause, ale pochopitelně právě třeba i zmíněný Mad Max, na kterým pracovali předtím a který se v tom Rage 2 hodně odráží. Mě to mnohem víc připomíná právě pokračování Mad Maxe, jakoby Mad Maxe bez licence na Mad Maxe, i těma dopravníma prostředkama, i tím, jak je ta krajina pojatá. To takhle fakt vypadalo přesně v tom jejich Mad Maxovi. A akorát se samozřejmě změnila ta perspektiva, najednou sledujeme toho Mad Maxe z pohledu první osoby, tak jako v prvním dílu Rage, a nikoli z pohledu třetí osoby, jak byla hra Mad Max. Je to tak. Ještě než se budeme bavit o tom, za koho hrajeme a o co v té hře jde, tak já bych ještě rád navázal právě na ten humor, o kterým ty tady mluvíš, že s ním je to pojatý a že na něj chtěli výváři sázet. Tady přichází nějaký první určitý bod kritiky. My samozřejmě budeme bavit obecně o těch jednotlivých částech, ale tohle je věc, který jsem si všimnul na té hře, že ona se tak trochu pořád neumí rozhodnout, jestli chce být tou přestřelenou, šílenou, růžovou záležitostí,
anebo taky trochu tou drsnou a docela nesmluvovou nějakou postapokalyptickou hrou. A jsou tam prostě momenty, které stojí v hrozných kontrastech proti sobě. Což o to, já kontrasty mám rád, to je v pořádku, ale příliš mi to nedávalo logiku, nebylo to takový jako úplně dobře ukotvený v tom světě. Takže zatímco na jedné straně děláte nějakou šílenou věc, natáčí vás u toho televizní kamery a vy v jednotlivých arenách střílíte zástupy nepřátel, tak lusknutím prstu najednou v brutální scéně umírá váš mentor nějaký. A jsou to taky jako okamžiky, které mě úplně nehrály dohromady, ale beru, že to může být nějaký můj individuální pohled na to zpracování toho daného příběhu. Já mám pocit, že svým způsobem, i když je to jenom obrazný příklad, to docela dobře ilustruje to, že třeba i v těch nejtemnějších stokách nebo v těch místech, které v rámci toho open worldu nebo toho sandboxového prostředí mají být ty drsný, ty, který v tobě mají vyvolávat nějaký úzkostlivý pocity, tak i tam narazíš na takový to růžový kolo, kterým třeba otvíráš ty dveře. A i když je to jenom nějaká jako symbolika v tom, co já říkám, tak si myslím, že to přesně tu nevyhraněnost nebo tu rozpolcenost toho pojetí dobře demonstruje. Že i vlastně v těch nejtemnějších momentech ty nacházíš nějaký grafity, něco veselýho, nebo potkáš nějakou postavu, která se chová úplně blázně, možná až neadekvátně k tomu, co se děje. A právě ty často i čekáš, že to možná ta šílenost bude pokračovat dál ve stylu toho Bulletstormu. Pojďme k nějaký struktuře té hry, aby jsme to začali teda nějak ty jednotlivé vrstvy odlupovat. Vyhrajete za Volkra nebo Volkrovou, je to na vás, hnedka v úvodní sekvenci si vyberete, zda chcete být muž nebo žena. Ten druhej, koho si neberete, tak ten v té úvodní scéně zemře, aby to bylo takový jako symbolický. Je to víceméně jedno, já jsem teda hrál za muže, prošel jsem to celý a myslím si, že tam asi nejsou nějaký momenty, které by vám říkali, za ženskou by to bylo asi lepší. A tím myslím, nedochází tam k žádným romancím a tak dále. Vlastně tam nepřicházíte ani do styku s nějakýma NPCčkama, který by o vás třeba jevili zájem nebo něco takového. Takže v tomhle ohledu je to asi fakt úplně jedno. Vaše postava mluví, to je docela příjemný. A rozdíl oproti prvnímu dílu, přesně, kde to byl ten klasický tichý hrdina, takže tady to pohlaví se v tomhle tom smyslu projevuje, že ten hlas té své postavy opravdu slyšíš. Je to tak. No a vy toho Volkra nebo Volkrovou po té úvodní sekvenci, což je prostě prolog, který slouží i jako takový vymezení, my jsme ty hodný, tyhle ty jsou ty zlí a ty musíme zabít, a dál vám ta hra vlastně skoro neříká, proč byste měli zabít nebo proč byste měli odstranit, je takový dost jako jednoznačně vymezený. Tak potom v tom prologu vás hra uvrhne do open worldu. Nakolik je to open world, to si ještě třeba řekneme nebo posoudíme. A v tom open worldu vás čeká, věřte nevěřte, 7 misí. 7 misí. Mezi nima je taková část, kdy musíte trochu sbírat zkušenosti, grindovat, aby se to mohlo posunout dál. A dle mýho to dost brzdí celý tempo té hry. Ale já musím říct, že to, co tady teďka popsal Zdeněk, to možnost bezprostředně po prologu, po tom tutoriálu úvodním a seznámení s těma pravidlama se pustit do toho open worldu, ačkoliv ten má své limity, mě potěšilo, protože já si myslím, že to je věc, se kterou se spousta sandboxů a open worldových her obecně potýká. A zvlášť hry tohoto typu, který ti nabízí opravdu relativně velké možnosti vyžití nebo minimálně věcí, které si máš osvojit, takže výváři neví, jak ti to mají dávkovat, kdy ti to zpřístupnit. Spousta vývářů to řeší tím, že ti otevře třeba jenom jeden region z mnoha, nebo tě ke spoustě aktivit nepustí. Tady se mi líbí, že i když samozřejmě nemáš k dispozici všechno, nemůžeš všechno použít a časem si začneš ty svý vlastní omezení a omezení té své postavy uvědomat, tak máš pocit, že zdánlivě po 20 minutách můžeš dělat cokoliv. A to je super, ta hra ti nehází v tomto ohledu klacky pod nohy a tam je ta zkušenost Avalanche se sandboxovými hrama, který oni mají dlouholetý, velmi dobře znát. Na druhé straně, a tím se chci stočit k tomu, co si už ty naznačil, od takových odborníků na sandboxový a open worldové hry. Mě trochu překvapilo to pojetí toho světa, který zase mnohým se zdá být takovou analogií k tomu Mad Maxovi. A teď myslím to jejich herní zpracování, protože my víme, že první Rage byl semi open world, byl tak zamýšlený. V případě dvojky sami lidi z id Software, který teda jako zprostředkovávali vlastně dojmy nebo cíle Avalanche, říkali, že se pokusí vytvořit něco, čím první Rage mělo být, ale nebylo to z důvodu technických omezení možný. Čímž možná naznačují to, že můžete vstoupit do interiéru, vystoupit z interiéru, aniž by to bylo oddělený loadingem, že můžete vytvořit větší, širší svět, který netvoří jenom úrovně a huby pospojovaný nějakýma koridorama, ale my jsme se, musím říct, se Zdeňkem přesně shodli v tom, aniž bychom se na to nějak vzájemně připravovali, že jsme přesto, že ta krajina se tváří velmi otevřeně, měli pocit, že v mnoha místech opravdu otevřenou není a pořád to nějaký koridor k nějakému hubu je, kde se něco koná. A nebo když tam
a je to daný rázem té krajiny, že jedeš prostě v nějakém údolí nebo naopak u nějakého útesu a nemůžeš jet jen tak volně tou krajinou, tak i když to není tam neexistuje ta přírodní bariéra, ty by se teoreticky mohl vydat nějakou jinou cestou nebo někde zastavit, tak nemáš skutečně důvod a možná je to ten pocit z toho světa a jeho prázdnoty větší, než u toho Mad Maxe. Souhlasím, určitě jo, to je ostatně to, co jsem naznačoval, že to vlastně možná není až tak open world, jak si představujeme, nebo jak v plný definici slova chápeme hry z tohohle z toho žánru, nebo s tím zasazením. Já s tím bezmezně souhlasím, opravdu jsem ten pocit měl hodně podobný jako z té jedničky v zásadě, minus ty loadingy, ale pak jsem si začal uvědomovat, jako všim si, kolik je tam výtahů v té hře. To je pravda. Jak často jezdíš výtahem. Nejen dolů, ale i nahoru, že jo, dolů a nahoru. Jo, takže vlastně ten loading tam taky skoro je, skovaný za nějakou jízdu vejtahem. Neříkám, že to je vždycky, neříkám, že je to něco, co by bylo jako domenou při vstupu do jakýkoliv budovy, ale je jich tam poměrně dost. A ta hra se nezastaví, není to výtah, ne, ale ne. Mass Effect, jako to není výtah, není jako jenom vstupní nějaká bariéra, ne, ta hra ne, pokračuje, ale ano, v tom výtahu strávíš prostě nějakou chvíli času. Tak, takže vlastně já jsem pak, čím dál jsem to hrál, nebo čím díl jsem to hrál, tak jsem měl prostě pocit, jako že hraju skoro to stejný, jako jsem měl v té jedničce. Jo, malinko jsem možná pozapomněl, že ty loadingy, zejména v těch konzolových verzích, byly docela dlouhý, že to trvalo, to samozřejmě odvál jako čas, takže to jsem si rád připomněl v tom streamu našem, ale nedá se úplně říct, že by to byla nějaká jako fluidní, organická záležitost v tom smyslu toho pohybu, přijímání těch misí a dělání těch věcí. Vždycky tam je nějaká nutnost někde počkat. A co mě teda nevýslovně štve, ale zase někdo možná označí za kacíře, ne všechno jde přeskočit, tedy jako nějaký scény, ale to by se ani tolik nevadilo, ale nejhorší je tam strašně dlouhá prodleva, když třeba dokončí se nějaký rozhovor, nebo máte být něčeho svědky a strašně dlouho trvá, vy už stojíte u těch dveří, víte, kterýma máte jít, než se vám ty dveře z té lokace otevřou a pustí vás dál třeba za nějakou další částí nebo větví té probíhající mise. Tak to jsou věci, které mě docela jako vadily a určitě teda jako patří k tomu negativnímu, co jsem si z Rainy Rage 2 odnesl. Když jsme tady rekapitulovali, v čem se ještě druhý díl od prvního liší, tak stojí za to zdůraznit, že dvojka taky neobsahuje žádnou formu multiplayeru. Jasně. A nevypadá to ani, že by se s ním do budoucna plánovalo, protože my už známe nějaký ty další plány, tu roadmapu pro nadcházející měsíce a známe něco málo, co se můžeme očekávat stran toho rozšiřujícího obsahu. Zatímco první díl ten nabídnul jednak nějaký kooperativní mise, který trochu vycházely z toho, o čem se doslechneš v té kampani pro jednoho hráče, ano. A pak takový destrukční derby, který se samozřejmě spolíhalo na tu jízdu těma vehiklama, která byla přítomná už v tom prvním díle. Určitě se budeme věnovat ještě těm negativům, ale zkusíme začít u toho pozitivního. A i když to možná bude ze začátku znít negativně, tak já musím říct, že bylo zvláštní zjistit, že to pro mě jediný skutečně pozitivní, co můžu téměř bezvýhradně pochválit, je akce na té hře. A jasně. V přeneseném slova smyslu teda ovládání zbraní, ty ability, které si osvojuješ, ty nejrůznější schopnosti, které jsou častokrát velice zajímavé, možnosti všemožně kombinovat. Přitom ta hra nepůsobí překombinovaně, nebo to ovládání na mě nepůsobilo dojmem, že by to bylo jako náročný. To ne. Ale překombinovaným způsobem, možná když ses tak jako zarazil, to působí možná zase v tom menu díky tomu zvláštnímu způsobu a pomalosti toho menu a tím, jakým způsobem se tam nakupujou ty upgrady a tak dále. Tak máte vlastně několik měn nebo několik prostředků, jak si odemykat různé věci a jednak to není vždycky úplně zřejmý, co jako máte udělat a jednak se v tom člověk jako trochu postrácí a musí opravdu jako přemýšlet nad tím, co kde udělá, jakým způsobem se něco odemkne. Protože vy máte možnost si samozřejmě upgradeovat třeba zbraně. Mm-hmm. Abyste si upgradeovali zbraně, musíte získat krystaly a ještě zároveň musíte mít nějaký mod na ty zbraně koupené, nějakou tu věc, díky kterému to prostě na to namontujete. Takže to jsou jako jenom zbraně. Pak máte ty nanotrites, to jsou ty vaše schopnosti, které jdou taky upgradeovat, ty tam pak získáváte, že v těch arcích. To znamená, jinde je získáš a jinde pak upgradeuješ. A pak ještě si vlastně odemykáte jako schopnosti nebo nějaký perky vaší postavy. To je u toho doktora. To je u toho doktora, to jsou ty projekty, které tam pak vlastně vyplňuješ na základě toho, že v nich zase utrácíš nějakou další měnu. To má zase několik levelů. Jo, je to závislý na tom, kolik odemkneš v té horní části, tak pak se ti odemkne ta další, různě se to právě dá kombinovat. Rozhodně za jeden průchod nejde vyplnit všechno, nebo jde, ale museli byste jako strašně grindovat, abyste to jako všechno získali. Pak je tam garáž. Pak je tam ještě garáž, takže vylepšuješ auta. Já teda musím upřímně říct, jako nevím, jaká je tvoje zkušenost, ale je taková, že vlastně já jsem pak nakonec stejně zůstal u toho Phoenixu a vlastně u toho
původního vozidla. Užil jsem si to v těch závodech, čas od času jsem ukradl něco prostě jasně. těm lidem, kteří tam různě projíždějí, aby jsem si to jako vyzkoušel, ale vlastně ten Phoenix mi přišel jako takovej jako univerzální, jo. nejlepší a vzhledem k tomu, že já jsem se třeba tolik ani nevyžíval v možnosti, to je jedna z těch open worldových aktivit, tedy přepadávat ty konvoje, které tam jsou, tak ani jsem jako nepotřeboval nějakou speciální výbavu, odemknul jsem si ty rakety, které můžete nad rámec nějakého palubního kulometu mít. Jasně. A to bylo celý. Mý zkušenosti jsou velmi podobné. Taky jsem samozřejmě vyzkoušel nějaký jiný vehikly, kolikrát ukrad nebo prostě v něčem odjel, co jsem čirou náhodou potkal. A musím říct, že když se tím dostáváme k tomu cestování po tom světě, ano. tak tam se zase ty mý pocity mísily. Na jednu stranu mi ten svět přišel krásný i s těma omezeníma, o kterých jsme tady mluvili už před chvílí, ale jako bavil mě tou architekturou podobně jako ten Mad Max. Pořád jsem si říkal, to je snad nějaký pokračování toho herního Mad Maxe, ty roztrhané dálnice, nadjezdy, podjezdy. Svým způsobem bylo přece jenom i docela osvěžující zjistit, že jsou tady některé jiné regiony, než je jenom ten písečnej nebo takový ten vyschlej, který jsme znali právě z toho prvního dílu a který si pojíme právě s Mad Maxem, ale je tam zase strašně moc jako podobných styčných věcí, kromě těch konvojů, je to vůbec ten způsob boje s tím autem, opravování toho auta, možnost vydávat se na nějaký ty organické závody, i třeba ta, jako to poškozování těch vozidel a to, jak to vizuálně vypadá. Souhlasím, je to hodně podobný. Pro mě je to složka, která tam opravdu pro mě působila jako přeprava z místa na místo. Vy samozřejmě v rámci mapy můžete si odemykat i fast travelové body, takže můžete po té mapě skákat, aniž byste jezdili. Loading není nějak extra dlouhej, alespoň teda na P4, na který jsme to s Jirkou hráli. Ale celkově ta jízda pro mě spíš byla ovlivněná negativně v tom ohledu, že ta fyzika, model toho autíčka je takový strašně zvláštní. V momentě, kdy jedete po silnici, tak je to celkem v pohodě, s ruční brzdou vám to hodí smyk, pomocí nějakého boostu se z něj vždycky dostanete, takže to je všechno v pohodě, ale když se dostanete trochu mimo tu trať, mezi nějaký šutry nebo to, tak mi to strašně glitchovalo, hrozně, to auto mi tam skákalo, objevovalo se, různě se resetovalo ve vzduchu, jo, padalo, to bylo i v těch závodech ostatně. Tam je to nejvíc vidět, tam je to díky nejvíc těm vidět. Kolizím, který přesně nejsou tak. úplně zvládnutý, ten úzký koridor. Tak, a navíc se mi v těch závodech stávaly i glitche, kvůli kterým jsem musel vypínat celou tu konzoli, kdy mi třeba, nebo minimálně celou tu hru, kdy mi začal prostě, se mi pořád ozývat ten stejný zvuk motoru vyturovaného do nejvyšších otáček a prostě to nezmizelo, dokud jsem nevypl hru, tak takovýhle věci se tam ještě společně teda s tím různým doskakováním toho vozidla děli furt, takže pro mě je to spíš taková jako horší vzpomínka. Tím se dostáváme pomaličku k těm chybám a než budeme mluvit o nějakých nedostacích v návrhu, tak pojďme se věnovat právě těm bugům a technickým jasně. záležitostem, protože jsme se shodli na tom, že několikrát se nám stalo, že nám vypadl dubbing, postava mluvila, viděl jsem titulky, ale neozýval se žádný hlas. V jiných případech se zase nezobrazovaly titulky, ačkoliv vycházel zapnutý, hlas jasně. a tak dál, byly zapnutý a bylo zjevný, že se ty titulky mají zobrazovat, protože třeba v dialogu jedny titulky jsem viděl, druhý titulky jsem neviděl. Lip-sync obecně vypadá špatný. Velmi divně, nebo řekl bych, že téměř neexistuje. Překvapením je i skutečnost, že na konzoli nemá hra HDR-ko nebo nepodporuje HDR-ko. Nemůžu říct, že by to bylo něco, na co bych si zakládal, ale od těch jako největších titulů prostě to je něco, co vlastně automaticky čekáme v době, kdy se samozřejmě HDR-kem nebo podporou této technologie může pochlubit i spousta menších her, je to překvapivý. Mně se nelíbily obličeje, ještě v rámci teda toho, co ty si říkal o tom lipsynku, mně se nelíbily obličeje jako takový, jenom ty hlavní postavy, dejme tomu 3, 4, 5 hlavních postav, které tam v té hře jsou, společně teda s tím vaším Volkrem, který ho nevidíte, tak to bylo celkem v pohodě, ale všechny ostatní byly takový prostě smitý, takový prostě plochý, bez nějakých detailů. Moc se mi to nelíbilo. A vlastně se mi moc ani nelíbilo to prostředí. Ono je samozřejmě strašně blbý kritizovat postapokalyptický prostředí, zejména na poušti, ačkoliv tam jsou i nějaký džungle, že a tak dále, tak jako kritizovat, že tam jako nic moc není. Ale já teď spíš mluvím o bohatosti obecně těch scén, které mi prostě přišly taky dost snížený nebo ne úplně takový, tak jaký bych očekával. Nemusíš chodit pro příklad daleko, ten 8 let starý originál. Prostě vypadá bohatší. Technologií přesně vypadá, tak. Že dokáže vykouzlit mnohem zajímavější přesně. scény. Přesně tak, takže to bylo taky pro mě docela zklamání a celkově vlastně možná i ten pohyb, zejména třeba tou džunglí nebo i obecně pohyb nějakým porostem, který vlastně jako nereaguje na to vaše tělo nějak přímo, vy jim tak jakoby procházíte. Nepůsobilo to dobře, opravdu ta grafika je na nejvýš průměrná v porovnání s těma největšíma titulama a pokud jsme tady třeba zmiňovali, že se do nějaký míry může Rage 2 podobat třeba Far Cry, tak ačkoliv si vlastně obecně nemyslím, že Far Cry New Dawn je lepší hrou než tohle, nebo zábavnější hrou než Rage 2, tak je rozhodně mnohem hezčí a mnohem propracovanější v tomhle ohledu. Takže pro mě je to vlastně docela dost velký zklamání, ale hlavně jako zklamání z Avalanche, který jsou považovaný za mistry open worldu, krucinál, když dělají skoro nic jiného.
A tady v tomhle případě prostě tu míru detailu dle mýho vlastně nezvládli. Hmm. No, podobně vlastně bych dokázal mluvit o těch banálních repetitivních misích, protože samozřejmě jasně. Navrhnout zábavný originální mise, který nás něčím překvapí, ještě jsme neviděli v open worldu, je nesmírně těžký, nepochybně, ale právě s ohledem na to, že je to jejich primární jako denní chleba, je to něco, na co mají být experti, jsem byl jako umlácený tou jako obyčejností těch generických questů, který plníš, a to jako do té míry, že hlavní příběhový úkoly, když pominu tu omáčku, která je velmi nudná, k tomu nudnému příběhu se asi dostanem, nebo podle mě nudnému, tak ty působí prostě jako side questy. Tam není skoro rozdíl mezi hlavním úkolem a side questem, a side quest často vypadá jenom jako aktivita, jenom jako, že jedeš po poušti a když máš zrovna chuť, tak prostě zastavíš u benzínky a tam to vystřílíš a bude tě to možná bavit fakt poprvý, po třetí si to ještě celkem užiješ, po pátý si řekneš OK a pak už zastavovat nebudeš, protože proč to dělat pořád? No proč? Na to přichází odpověď zhruba v té polovině hry, kdy splníš ty první tři mise a zbývají ti vlastně už jenom tři a finále, protože ty v tom prostředku musíš dotáhnout ty tvý spolupracovníky nebo ty parťáky na pátou úroveň. A to do toho dosáhneš tak, že budeš právě plnit tyhle ty různé věci v tom open worldu. Za každou aktivitu ti roste vedlejší, ten vztah, přesně tak, vedlejší úkoly. Za každou aktivitu ti roste ten vztah, vyjádřený právě těma úrovněma. A jak už tady Jirka naznačoval, jsou to buď to, že vystřílíte nějaký tábor, nebo že zlikvidujete nějaký zátaras na té cestě, nebo že zničíte takový věže, který tam vlastně jakoby hlídají nějaký perimetr. Souboje s nima jsou sice po každý trošku jiný, protože ta věž má vždycky nějaký jiný schopnosti a nějakou jinou sílu vyjádřenou na nějaký stupnici, tuším 1 až 10, jsou to takový korálky tam prostě znázorňující sílu, tak je to ale pořád to stejný. Jenom jako jednou musíte vyskočit, abyste se vyhnuli nějakému plošnému efektu, jednou musíte uskočit do strany, používat právě nějakou tu speciální schopnost, ale vždycky na nějaký 3-4 úrovně musíte tu věž prostě rozsekat. Je to docela těžký. Upřímně musím říct, že i na normál obtížnost jsem s tím měl fakt problémy. Některé ty věže jsem úplně vzdal, úplně jsem je nedělal. Výsledkem totiž není ani nějaká velká odměna. Je to pár těch fufníků, za který si můžeš upgradeovat ty tvoje schopnosti. Naroste ti samozřejmě ten vliv u té nějaké konkrétní postavy, v jejíž regionu to čistíš, ale v zásadě jako z toho nic nemáš. Je to prostě výplně. Je to naprostý fetch quest a těch je tam několik a vlastně plníte, víceméně musíte proto, abyste byli schopni tu hru dohrát, což mě jako nevoní moc. No. Pojďme se teda ještě pobavit o tom příběhu. Já nebudu zastírat, že mý očekávání od příběhu ve hrách s tím, jak stárnu, prostě rostou a že se nespokojím prostě s banální zápletkou a zadáním jdi tam, někoho sejmi, prostě zachraň mě, přines, odnes, chraň. A přesně v tomhle duchu mi přijde, že ty úkoly v Rage 2 vypadají někdy líp, někdy hůř zamaskovaný za nějaký vyšší dobro. Jak jsi to měl ty? Určitě, úplně stejně. Vlastně, jak už jsem naznačoval v tom úvodu, kdy jsem říkal, o čem to je ta hra, tak tady vám nikdo nic nevysvětlí v zásadě. Prostě vám ta hra ukáže, že tohle jsou ty zlí, ty musíme zničit, musíme zabít a ta cesta k tomu jejich zničení, zlikvidování vede přes to, že si vymaxujete nějaké své vlastní schopnosti a pak je prostě zabijete. A to mě vlastně hrozně vadí, oni tě posílají tak trochu od čerta k ďáblu. V té hře není v zásadě ani nějaký velký zvrat, nepočítám-li úplný závěr někde nebo něco, což samozřejmě tady nebudu kvůli spoilerům říkat, ale jakoby v průběhu toho tam všechny postavy, které jsou, tak hrajou tu svoji roli, už víceméně od začátku. Nic mě extra nepřekvapilo a vzhledem k tomu, jaká je ta náplň těch misí, tím se vracím k tomu, co ty si tady říkal, tak ne, jako příběh ani ten mě rozhodně nějak nezaujal. Postavy jsou sice třeba dobře nadabovaný, ale v kombinaci s tou zvláštní grafikou nepůsobí úplně věrohodně. Nevím, prostě taky ani v tomhle ohledu jsem se příliš nebavil. Přesto my tady pořád mluvíme o nějakých jako nedostatcích. Vy už víte, jakou třeba známku ta hra dostala, protože samozřejmě to vyšlo i na webu v podobě nějakého krátkého článečku uvozujících tohle video. Takže pojďme k tomu, co nás bavilo, protože my jsme se s Jirkou fakt shodli. Opravdu jsme se shodli. A cílem nebylo vlastně vyjádřit to jedním verdiktem nebo jednou číslovkou, protože jsme se v průběhu toho bavili, že buď bude hodnotit jenom jeden, anebo prostě dáme dva verdikty nebo cokoliv, ale čelou náhodou to vyšlo tak, že opravdu jsme jako se shodli i na čísle. My jsme se shodli na čísle a hlavně jsme se shodli na tom, že i přes tyhle ty nedostatky, tyhle ty věci, které jsou přinejvíc průměrné, jsme se zkrátka dobře bavili. A to je něco, co jako nejde dát úplně stranou. A tady přicházíme k tomu, jaký vklad pravděpodobně, my samozřejmě nevíme tu míru, ale nějaký vklad ty lidi z id Softwaru měli. A to je ten samotný souboj, jasně, který je naproti tomu naprosto
špičkový, je nadprůměrný a zasazený do nějaký jako hry, která by byla zvládnutá i po té technické stránce nebo i ty příběhové, tak by jsme se tady bavili jako o jedný z nejlepších stříleček za poslední dobu. Je v tom feeling Dooma, v tom feeling právě věcí jako Bulletstorm, ty zbraně se výborně ovládají, ty schopnosti se výborným způsobem ovládají, je jich dost na to, aby si mohl vybrat ty, který tě baví a klidně si ignoroval ty, který tě nebaví a přitom si neměl pocit, že si o něco ochuzený. Zároveň výváři dobře dělají to, že tě vlastně nenutí do používání všech, nechávají to na tobě stejně jako tě nenutí do používání všech zbraní. Občas možná mají trochu problém s balancem té obtížnosti, ty už se z toho trošku dotknul u těch věží, i když tohle je hodně individuální záležitost, ale tu no, a tam jsou tam píky právě jako třeba u těch boss fightů. Někdy se můžeš setkat i s určitou jako nevyrovnaností v tom, kolik je ti třeba věcí, prostředků k dispozici, ať už jde o nějaký lékárničky, i když se tam takhle nenazývají, ale dejme tomu i munici, cokoliv, že se můžeš dostat do nějaký pasti. Zvláštní na tom všem je, Zdeňku, pro mě nejvíc nejen to, že se navzdory vší té kritice u tohohle dokážu bavit, ačkoliv častokrát kroutím těm hlavou a říkám si, pane bože, to je blbost, ale hraju to dál a vlastně nejsem jako otrávený, což bych normálně u podobně hodnocený hry třeba byl. Ale to, že já jsem se ten díl než rok, nebo rok, co jsme na tu hru čekali, obával toho, že Avalanche zvrtají akci, protože prostě střílecí pasáže jim nejdou. Vůbec. Je to nejslabší část Just Cause, jakkoliv je to jinak povedená série, ačkoliv trošku upadá podle mě. V Mad Maxovi byly i ty zbraně záměrně potlačený, zbraně jako na dálku, že se tam vlastně moc nestřílá. Jsem si říkal, ježiš, já nechci, aby oni dělali střílečku, ještě navíc first person, to určitě nebude dobrý. Tak v Rage 2 to střílení je prostě to nejlepší, to je skvělý, to si užiješ a všechno to, na co jsem sázel, že by mělo být bytostně vlastní a měli bez problémů zvládnout, vlastně tak mi přišlo, že jako nezvládli. Ne, že by to byl totální propadák, ale je to kolikrát podprůměrný nebo při nejlepším průměrný. Já za sebe musím k té střelbě a k těm soubojům říct jednak to, že se mi líbí míra defaultně nastaveného pomocníka míření. Protože samozřejmě nikdo z nás nemá rád, když z nás hra dělá blbce, to znamená, když prostě rentgenově nám zaměřuje na konzolí, bavíme se teďka čistě o konzolí verzi, vlastně PCčkou nedokážeme posoudit, vzhledem k tomu, že jsme ji neměli, ale na konzolích asi nikdo nemá rád, když mi prostě zaměřuje přes zdi a sleduje někoho a tak dále. Tady je to tak jako decentní a vy, když zamíříte alespoň částečně tak nějak jako přesně do toho prostoru, kde by se měl ten nepřítel nacházet, tak ho začnete trefovat. A přichází s tím taková jako míra uspokojení, že jako si připadáte, tak vlastně mi to jde, mi to jako jde dobře. A to pomáhá tý flow, protože ten souboj v momentě, kdy začnete sbírat ty zvláštní zkušenosti, schopnosti a vylepšíte si právě nějaký ty ještě vlastnosti toho vašeho hrdiny nebo hrdinky, tak začne být fakt docela rychlej, ale máte ho pořád pod kontrolou. A to je asi známka, nebo dobrá známka právě lidí z ITechu, že tohle to dokázali ukočírovat. Jenom příklad. V nějaký pokročilejší fázi vy jste schopný, sami vyskáčet někam poměrně vysoko, protože máte nějaký double jump, případně ještě takový hover ve vzduchu, kraťoučky, asi vteřinovej, takže doskáčete ho někde vysoko. Seskočíte, narazíte do země, uděláte tlakovou vlnu, všichni odpadnou, v tu chvíli si aktivujete overpower, nebo nějak tak se jmenuje? No jasně, takový to přebůstění. Overcharge na vaší zbrani, například třeba brokovnice, která v tu chvíli je úplně brutálně silná, protože vlastně vystřeluje několik těch... Co to jsou? Jsou to náboje? Ty projektily prostě. No, prostě něčeho to vystřeluje hrozně jako víc a najednou. Takže se k tomu ještě přimíchá ten gore, všechno tak jako zatmavné a jako sfialový. Teď vy jste takový jako si připadáte trošku rychlejší, můžete ještě vyskočit, pak zjistíte, že vám došly náboje, ale pořád můžete nějakou speciální schopností někoho odstřelit, odrazit nějakou jako silou, podobně jako třeba ve Hvězdných válkách, takže ho někam odrazíte. Je tam ten vypustěný milý útok nebo ten nablízko, který můžeš i odházet granáty a podobně. Jo, ano, přesně tak. Takže můžete ano paží zbraně klidně odhodit granát. A tohle všechno, když zkombinujete, a říkám, není to vlastně složitý, dobře se to ovládá, tak máte perfektní pocit a skvěle dokresluje to, jak se ta hra v téhle své složce strašně povedla a jak moc jí uškodilo to všechno ostatní kolem ní a jak jiný by bylo asi to vnímání, kdyby to prostě bylo zasazené v nějaký jiný hře. Na druhé straně i při té akci jsem já musel myslet na to, že zatímco Rage 1 navzdory veškeré kritice a některým věcem, které se na ní nepovedly stran technického zpracování a problémů a nastavování PCčkové verze, když vyšla, tak působila jako tříáčková záležitost, jako taková ta hra, co má posunout to technické zpracování někam dál, zatímco Rage 2 působí přesně naopak, jako hra, která nestíhá aktuální konkurenci, což mě maximálně překvapuje, protože i Apex Engine předváděl ještě u toho třetího dílu Just Cause věci, které se nám hodně líbily, u té čtyřky už bylo znát, že jako
ty jeho nejlepší léta jsou pryč, nebo že vývojáři najednou nestíhají ty aktuální trendy sledovat. No a tady jsem prostě na to pořád musel myslet, že ta hra prostě kolikrát i v té frenetické akci prostě nevypadá dost dobře, jako by to nebyla klasická tříáčková záležitost. Ale jinak bych asi rozvíjel dál už to, co ty si řekl. Tak pojď to zkusit nějak celý za nás dva schrnout. Mm-hmm. Jsme naznačili, že ten verdikt bude společný, číslo bude společný, pojď na to. Pokud si chcete pěkně zastřílet a máte trpělivost, tak si tuhle hru kupte třeba v nějaký slevě, možná ne úplně na začátku, protože budete v této části velice spokojený. Pokud trpělivost nemáte, pokud si docela dost jste vysazení na nějakou grafiku nebo prezentaci obecně, příběh, tak vás to spíš zklame. My jsme s Jirkou si tak nějak říkali, že to všechno ostatní, co tady padlo stran té kritiky negativní, je opravdu něco, co by tu hru srazilo dost hluboko pod nějaký průměr, možná maximálně průměr, ale to, že ten souboj je tak dobrý, tak to nakonec v našich očích vytáhnul na 6. Já jsem si tak nějak řekl, že bych měl jako 6 se smajlíkem nebo něco takový, aby jsem byl jako v duchu té hry. Ty si říkal, že bys se možná... říkal tak, že když jsme jako vlastně přemýšleli o tom, jak si sdělit ty dojmy, aby jsme se vzájemně neovlivnili, tak já jsem Zdeňkovi prozradil, že jsem čekal na něj, co řekne, a že v hlavě jsem měl, že určitě nebudu souhlasit s tím, kdyby tomu Zdeně chtěl dát 7, ne. Ale říkal jsem mu, asi bych se nechal ukecat na 5, kdyby si o to jo hodně stál, ne, ale prostě ta 6 je adekvátní, si myslím, oboustranně tomu, co jsme prožili a taky, jak jsme dosud hodnotili ty předchozí tituly. Přesně tak, takže to je asi všechno, co chceme říct na konto Rage 2. Snad se vám video recenze líbila, určitě pište vaše dojmy, pokud jste hru hráli, pište nějaký komentáře a podobně, pokud máte ještě nějaký dotazy nad rámec toho, co tady padlo, tak se zeptejte, my to pro vás mile rádi zodpovíme a to je všechno. Uvidíme se u dalšího videa, mějte se moc hezky. Ahoj.